Takže další tutoriál, připojení k databázi, to akorát pokračujeme v tom, co jsme dělali předtím. Takže from models import alba cvrčku, tady v tom views, teďka připíšeme tady tuhletu index funkci, dřív jsme tady měli navrácení toho od textu, tak to jsem teďka přepsal tady do tohoto a bude to navrátit tady to HTML. Takže tak. Tady všechno zůstává stejně, tady tohle jsme si vysvětlili v předchozím videu, co se týká tady toho detailu o tom albu. Jo, mimochodem už mi to běží, takže jak to bude vypadat? Takže to bude vypadat takhle. To je to, co jsme teďka vytvořili, to, co teďka budeme vytvářet. Takže pojďme na to. Takže tady je ta index funkce, takže tady to akorát to je jakože navrať to, co najdeš tady v té index funkci, to je ta žádost. Takže teďka si budeme rozebírat tady tohleto, protože vidíme, že to je žádost. Když na to klikne, tak to navrátí to HTML. No jo, ale to nebude úplně tak jednoduchý. Jako. Tady máte všechna alba, rovná se alba cvičku, objects.all. To znamená, že to vytáhne všechna alba. Co se týká těch cvrčků. Ale tady tohle už jsme probírali jako v tom předchozím videu, takže v těch předchozích videích tady tohleto, takže tady se to akorát uloží prostě ty všechny alba, které mám v databázi, ty alba cvrčků, tak se uloží tady do proměnné všechna alba. Potom tady je for smyčka, tady for album, tady to si můžete nazvat jak chcete. Jen všechna alba, takže v tom, co jsme vytáhli z databáze, takže vyber první, že, takže z osmička to prostě jde vždycky o jedno nahoru, takže vyber první to album, který jsi vytáhl z databáze, uložil do všechna alba a co udělej? No udělej, vytvoř tady URL, saláty, plus tu jedničku, album ID a teďka vytvoř HTML, z toho a to HTML bude tady asi by bylo dobré, abyste měli nějaký znalosti HTML, takže album do album title, což v tom našem případě se podívá na to naše album a na album title, takže album title máme definovaný tady a u toho farmáře Marka ten title byl Šežravci, takže nám to tady hodí ty všežravce a to jenom, že to je tam jenom to HTML, že vám to tady zobrazí ten podtržený text, ale vy ještě chcete tu funkcionalitu, jako když na to kliknete, takže vám to tady vidíte dole v levém rohu, tady toho upper window, tady vidíte, tady v tomhletom, a vidíte ty odkazy, vidíte, že se to změní. A to je právě na základě tady toho, že tady se zadá ta URL, tady to je odkaz, že? Takže URL, a tady to BR, tak to je jako jenom, že kdybych to tam nebylo, tak by to bylo hnedka za sebou a nebylo by to na další line. Takže to je akorát jako další řádek. Takže k tomu. A když to takhle jako máš, no tak to navrať, no. Tak to je asi tak jako asi tak všechno. Nevím, co bych tomu ještě tak jako řekl. Zobrazíme sláty web, umožníme pokliknutí vidět detail alba. No, to jsme si řekli, HTML by měli mít mimo, jo, že to HTML by mělo být mimo views.py, dalších tuto, to jsem asi už říkal, nebo neříkal,
No, že by se to tady nemělo psát jako tady do toho, ale mělo by to být jako v nějaké další složce do HTML, ale to si ukážeme v dalších tutoriálech. A tímto to je asi tady tohleto připojení k databázi hotovo. Takže ještě jednou to asi rychle zopáknu, kolik máme času. To je docela dobrý. Takže tady jsme importovali ty alba crčku z models. Tady jsme přepsali to index. Dřív jsme tam měli něco jiného. A ta žádost nám teda navrátí jinou odpověď. A tu odpověď jsem vysvětloval tady, jak je ta odpověď složená. Víceméně jde jenom o to, že prostě vytáhnete tady objekty z databáze, uložíte je do všechna alba a potom skrze ty objekty, skrze ta všechna alba se tady loopujete, jako procházíte tím, tou prosmičkou a vytváříte HTML-kový odkazy, který si potom zobrazujete v tom saláty, tady v tomhletom. No, takže to je všechno a jo, to je už docela, to by začíná být zajímavý, hlavně s tím, že už tady pracujeme s tou SQLite-kovou databází, docela slušně. No, slušně, no tak vidíme, tady tohle jsme si už ukázali, jak se to dělá, ale neukazovali jsme si, jak to nahrát do nějaký proměnný a jak s tím pracovat, třeba když chcete potom otevřít nějaký další věci, takže tak. Takže díky moc za sledování, mějte se hezky, nashledanou.